Asi to známe všichni. Jdeme odnést tříděný odpad a kontejnery jsou přeplněné. Většina z nás tuto situaci řeší tím, že nepotřebné věci nechá u popelnic a spolehá na to, že je svozová společnost odveze. Jenže to není jejich povinnost. Z té zkušenosti, co mám já v oblasti, kde bydlím, největší problém je, že lidé dávají odpad na zem k popelnicím, že si nezjistí, že ty popelnice se třeba ten vyváží a nepočkají druhý den. Hodně lidí zapomíná odpad zmačkat nebo rozřezat na menší kusy. Typickým příkladem jsou papírové kartony, které tak zbytečně zabírají místo. Kontejnery jsou tak rychleji plné, aniž by se využila jejich maximální kapacita. Měl jsem možnost se přesvědčit včetně podzemních i nadzemních kontejnerů, že kolikrát opravdu je to 50 na 50, 50 vzduchu a 50 objemově. My to máme u podzemních kontejnerů dělaný, takže využíváme naše bezdomovce a ty, ty ucpaná hrdla, ty vhozové otvory, které jsou, tak prošťuchují většinou a tím letím dochází k zlepšení. Radnice Prahy 9 se rozhodla tuto neutěšenou situaci řešit a natočila video, které ukazuje, jak správně stříděným odpadem zacházet. Málo lidí totiž ví, že za uložení odpadků vedle popelnic hrozí pokuta až ve výši 50 tisíc korun. U kontejnerů se často objevuje i nadměrný odpad, například nábytek nebo pneumatiky. Tyto věci patří do velkoobjemového kontejneru. Druhou možností je odvést ho do sběrného dvora. Jo, dávají tam samozřejmě kusy nábytku, my to máme stejné v domě, kde bydlíme i do směstného odpadu, kde máme svoji jako místnost, tak tam lidi nechávají prostě papír, nechávají tam skříně staré a myslí si, že to někdo odveze a neuvědomují si, že to někdo vždycky musí zaplatit. Podle radního Tomáše Holečka lidé v poslední době více nakupují přes internet a využívají tak mnohem častěji zásilkové služby. Kvůli tomu došlo i k nárůstu odpadu, především papíru a plastu. Ten problém je v tom, že hlavní město Praha nereflektuje obrovský nárůst internetového obchodu. Vy vlastně koupíte si příklad parfém, dostanete ho zabalený v krabici Vorbot a ta je plná plastu. Jednou z dalších možností, jak vyřešit tuto nepříznivou situaci, je navýšení sozu odpadu. Vedení radnice Prahy 9 proto poslala žádost magistrátu hlavního města Prahy, který tuto službu spravuje. Bavíme se zhruba o 180 ne kontejnerů jako kusů, ale svozových místech, kde ty kontejnery jsou umístěny a my jsme vlastně dali dohromady tisíce fotografií a zaslali na magistrát s tím problémem, kde ty inkriminované místa jsou. Radnice i občané Prahy 9 tak musí v tuto chvíli počkat na vyjádření magistrátu hlavního města Prahy. Rozhodnutí by mělo být známo nejpozději na konci srpna tohoto roku. David Vilček, televize Praha.